my v situaci, v jaký jsme, tak samozřejmě, že pro nás dva body jsou na jednu střelenou branku, jsou velmi, velmi, velmi cenný a já věřím, že se od toho odpíchneme. Řekl bych, že na naší hře byla vidět nervozita, nehráli jsme skoro žádný, nebo nehráli jsme určitě krásný hokej, bylo to upracovaný, chvílema jsme se báli s pukem něco dělat, odstřelovali jsme puky od sebe. Pak naštěstí dostali jsme teda jednu branku na 1-0. Řekl bych, že od té doby jsme začali trošku možná více snažit a myslím si, že naše hra do téhle chvíle postrádala fyzické nasazení. To si myslím, že je hodně rozhodující a v tom závěru, v té poslední třetině, tam jsme hráčům důrazně domluvili, že pokud nebudou hrát fyzicky, OK, že nebudou dohrávat hráče, takže se nepohneme z místa. Myslím si, že se to trošku zlepšilo, že tam ten tlak do branky byl a sice góla jsme nedali ze hry, ale věřím, že to je věc, od který jediný se můžeme odrazit. Jo. A v penaltách zaplat pánbů aspoň jeden z našich střelců proměnil, takže jsme, ach, výborný Chábič vychytal všechny tři, takže jsme se, konečně jsme zase zabudovali aspoň na ty dva body. Vlastně jsme domluveni s vedením týmu, že zítra zúžíme kádr tak, jak tady máme hráče navíc, jako dneska nehrál Eberle, Kuchler a další, takže zítra zúžíme tým nebo na těch 13 útočníků, respektive 13 útočníků a ostatní odešleme do první ligy. Takže to bude asi, co se hráčského kádru týká, jediná změna, protože, jak říkám, některý hráče jsme nabídli, ale žádná odezva nebyla. Spokojený bych byl s útočnou činností, kdyby jsme dali 4 branky. Na jednu branku prostě to musíme bojovat a jak jsem říkal na začátku, my musíme úplně změnit přístup k tomu hokeji. My musíme bojovat, padat tam po ústech, co si myslím, že se dneska zlepšilo a na co jsme teda dost apelovali, byla obětovost v naší třetině, že tam byla spousta vychytaných kotoučů soupeřových střel, že jsme chodili do pokliku, že tam trošičku ta osobní statečnost byla a já věřím, že ta hra dopředu přijde. Nevylučuju další změny v těch útočných složeních, ale asi první lineu nechám a ta třetí lajna tak, jak hrála, tak myslím si, že má navíc, ale nehrála podle mě zas tak špatně. Tak já souhlasím s tím, že za jednu branku na každé straně ta remíza si myslím, že byla spravedlivá. Co taky potýkáme s produktivitou, tady v současné době nám chybí 3 klíčoví útočníci, Martin, Straka samozřejmě, distancovaný Radek Duda a nemocný Ondra Kratěna, takže ta produktivita samozřejmě byla na naší straně slabší, ale jinak kluci odvedli poctivý výkon to, na co měli. A já myslím, že na obou týmech právě bylo vidět, že tam převládala spíš bojovnost a snaha, než právě ta hokejová krása, ale tak to někdy je. A ten, znovu říkám, tady mi zase myslím, že je zasloužená. V tom samém duchu proběhly i penalty, že na jednu střelenou branku potom domácí rozhodli o tom druhém bodu pro sebe.